vítáme vás na dnes již 16. kupé ve vzletu. Dovolte mi přivítat a poděkovat za přítomnost i v tomto díle solistu Příbramského divadla v Příbrami, panu Karlu Krautgartnerovi. Karle, vítej! Je to velmi vzácné, protože Karel Krautgartner má nabitý diář, jeho ferman termínu je úplně vyčerpávající a je záhada, jak se ti daří dlouhodobě udržovat si okénko ve svém diáři tady pro tento pořad. Karle, jak se to daří? Daří se to tak, že já vlastně úplně první, co si do toho nabitého diáře, a ty o tom víš, to je taková kniha, taková biblí, tomu skoro někdy říkáme, spolu taková koženou vazbou semknutá publikace od tak 365 stranách zhruba, jak který rok, tak... Já první, co se tam zapisuji, jsou právě termíny kupé, kupé ve vzletu a tím eliminuji potom ty termínové konflikty. Takže vlastně to Příbramské divadlo v Příbrami potom dohazuje termíny tvých představení podle tohoto přesně setkání. Tak. No tak to je fantastické. Vidíte, jak je tedy tato přítomnost vzácná. Děkuji. Tak. No a já si to teď na závěr vezmu a jako takovým šlehačkovým... Takovou šlehačkovou žížalou ozdobím vlastně dort dnešního společného setkání. Je na té šlehačkové žížali i ten pověstný žíželý opasek, podle kterého se poznává, kde je hlava a zadek? Někdy ano, někdy ne a dneska bychom ho mohli, většinou dělám čokoládovou polevou, kdy vytvořím ten opasek na té šlehačkové žížale, ale každopádně já teď právě tady pomyslně zdobím ten krásný malinový dort tou šlehačkovou žížalou a tou šlehačkovou žížalou je vlastně člověk, který je vysoký a hubený poměrně. Navíc má i opasek. Ano. Nicméně člověk, který má dlouhá léta spolupracuji, kamarádím se, přátelím, ano. Ale vlastně i bydlím. Je to vlastně srdce a duše a žížela tohoto pořadu. Pavel Plátej, no, jsi to ty, Pavel. Karle, tak to jsem opravdu nečekal. Děkuji. Milí přátelé, co by to bylo za dort, kdyby ho tvořil pouze korpus a šlehačková žížela? Takový dort musí samozřejmě tvořit také marcipánové růžičky a to jsou naši dva hosté. A teď už nás čeká návštěva hosta číslo jedna, kterým není nikdo jiný, než sochář a malíř Jaroslav Róna. Dobrý večer. Ahoj. Děkuji. Ahoj. Ahoj, děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Jaroslave, prosím, sedni si sem k nám na toto koženkové sofa. Já ti tedy tu kolu zase asi vrátím, jestli tedy to nebyl dar od tebe. Jaroslave, ty jsi ovšem svezl z Liberecka teď tento den, vlastně proto také jsi byl trochu na trní, jestli stihneš dnešní kupé, protože ty jsi vezl kus nějakého kamene, tak to by mě jenom zajímalo, pojďme si to říci aktuálně, proč ty takhle necháváš převážet kus kamene z Liberecka do Prahy a jak je velký ten kus kamene? Já jsem sochař a my... Pracujete s kamenem. To je dobré na začátku vědět. Ne, já bych to upřesnil. Ano. My staří sochaři ještě pracujeme s kamenem. A já jsem před 5 lety vytěžil žulový blok o váze 100 tun, který má 4,5 metru krát 4 metry krát 210 metrů. 2 metry 10 cm. Já jsem taky myslel, že se chystá nějaký slouk. Je to takový menší jako pokoj vlastně žulovej. Ale teda vlastně, řekněme, je to vnitřek toho pokoje. Vyplněnej žulou. Žulou, jo. Takový žulovej odlitek vlastně pokoje. A po 5 letech se mi podařilo našetřit tolik peněz, že jsem to mohl konečně převíst do Prahy, aby se to mohlo začít tesat. Jo. Mě hned napadla, že by z toho byla pěkná žížela z toho bloku, ale otázka, jestli by byla jako skroucená, nebo jestli by byla jenom takhle třeba uhlopříčně nějak, no. No, asi by se to muselo jako samozřejmě řešit. No ne, jistě. To je vždycky dobré. To je vždycky potřeba. Projekt řeší. Když se to řeší. Jaroslave, takhle, jestli jsem dobře poslouchal, ten blok byl vytěžen 5 let, a tedy 5 let tam někomu strašně překážel, asi no, pravděpodobně, oni, ne? On jim tam nepřekážel, oni naopak byli na něj hrdí a jezdili tam exkurze se na něj dívat, na ten kámen. A co je na něm tak speciálního na tomhle bloku?
velikost. Jo, jo, jo. Dobře. A to už se tak běžně netěží, takováhle hrouda. Netěží se to vůbec. Je Aha. to asi největší kámen vytěžený v Evropě za posledních 100 let. Opravdu? Jo. To se, a ten se tě podařilo převíst do Prahy. Z toho samého lomu byl naposled vytěžen kámen váze 42 tun, z kterého se tesala hlava Josefa Vissarionoviče Stalina. A z toho důvodu jsem začal v tomto lomu taky těžit, protože jsem si říkal, že by bylo dobrý použít ten úžasný kámen i na jiný typ soch, než sochy masových vrahů. No, co chystáš tedy? Nabízí se otázka z tohoto bloku. No, tak z tohoto bloku by měl vzniknout takovej ten had, co požírá vlastní ocas. Taková žížela. Taková žížela. Je to vlastně symbol času, ale víceméně velmi ve zjednodušené podobě je to ovál. Kamenci tomu říkají donut. Donut? To je takový pečivo. Jo, jo, jo. Za mých časů to nebylo, takže a přesně když udělám sochu tohohle tvaru, tak všude jsou donaty. Aha. No. Tak to bude takovejhle vlastně symbol času, který bude pokrývat reliéf zvětšený, který bude tvořit nápis v Brailově písmu. A ten text je takový úplně geniální text americký spisovatelky Hannah Arendtové o vzniku totality a zla. A tento památník by měl být poblíž toho muzea těch transportů, muzea, který bude z nádraží Bubny. To jsme se přestavku aktualitu dostali do úplné přítomnosti, ale já jsem se pokusil zalovit trochu ve tvé minulosti a přišel jsem na celou řadu pozoruhodných momentů a sice třeba jeden z nich mě překvapil naprosto a sice, že ty máš vystudovanou střední školu kožešnickou. Jo, tak je to přesně ono, že jak jsme se bavili o tom, že když se dá jako takhle lidem možnost se umělce ptát, jo, tak prostě vždycky se mě zeptají na tohle. No, tak a je to jedna z věcí. Já jsem tam na tom v té Wikipedii viděl často kladený dotaz kožešnictví. Mohl bych to upřesnit. Prostě já jsem byl dítě, bych řekl takový... Zimomřivé asi. Dneska se tomu říká možná spožděný, no. Retardovaný, podle mě. A prostě já jsem v době, kdy mý spolužáci chtěli být automechanikama, tak já jsem chtěl být pirátem. Ale nevěděl jsem, jak na to. Špatně hledala ta střední škola, to chápu. Navíc jsem byl velmi špatný na matematiku. A to tehdy se, tehdy se no? Pak jsem chtěl být umělcem, tak tehdy se na střední školu dělali i zkoušky z matematiky, což teď není, tak já jsem je tehdy neudělal. A tak můj otec se mě ptal, co jako bych chtěl v životě dělat. Já jsem mu říkal, že jako by jsem chtěl dělat takový ty plechový kohouty, co jsou jako na takových věžích. Můj otec ale věděl, že jsem strašně roztržitej a měl fobii z toho, že sletím, tak vlastně mi chtěl najít nějaký povolání, který je někde pod střechou. A tak se dohodlo to kožešnictví, což teda musím říct, ale byl pozoruhodný jako... Obor bych řekl. Obor i nápad. Mě to vlastně docela bavilo. A naučil jsem se tam takový jako opravdu pečlivosti. Jo? Je to velice zajímavý. Prosím, neplést s koželuhama. Jo, jo, ne, jasně. Kožešnictví, to je vlastně takže, výroba no, kožešiny. Takže já jsem se vyučil jsem se kožešníkem a potom ale jsem se rozhodl, že se naučím teda tu matematiku a to všechno a tak jsem se to naučil a pak jsem šel na holárku, na výtvarnou a pak už to šlo docela rychle na vysokou a tak dále. Nebylo to zbytečný se na tu holárku učit matiku? Nebylo, protože tehdy se z toho ještě furt dělali ty zkoušky. A na holárce? Prostě musel udělat. Jako. Taky tam byla chemie, fyzika. Prostě. Jaké úrovně? No, pro mě docela jako náročné.
Oni to tyhle ty klauzovci jo, nastavili tak, aha, že kdo prostě nemá tyhle ty mozkový rychlý spojení, tak je méně cený. Jo. Mm-hmm. A já zase by jsem chtěl vidět, jaký sochy, jaký obrazy nebo básně by teda psal Václav Klaus a jeho synek. Jako, jo. Jo, takže myslím si, že jsou to různý typy mozku, tak já myslím, že které nějaký, můžou vynikat v různých oborech. Jo, mám... A není nutno všem prostě dávat bariéru posranou matematiku. Ježiš, ale samozřejmě, já tady... pojďme do něj do Klauze. Protože, já jsem celý život nepřekonával furt jenom nějakou bariéru z matematiky, ale ještě z ruštiny. Jo. No, tak, Jardo, pojem. Takže se mě příště na tohle neptej. Jo, tady jsem opravdu šlápnul na kuří oko. Přešlápnul si a ještě tam bylo kuří oko do toho čáru. Pojďme zpátky tady v té tvé tvorbě, protože tam je zajímavé takové setkání s celou řadou dalších vlastně umělců výtvarných, to jsou tvrdohlaví. A zajímavé na tom je to, že vy jste nefungovali jako takové společenství volné příliš dlouho. Jestli jsem to dobře spočítal, byly to 4 roky. 4 roky oficiálně. Proč jste se rozpadli? No... protože někteří z nás měli se jim jaksi vytvořil jiný hodnotový systém uvnitř. A ten narážel na jiný hodnotový systém jiný skupiny uvnitř. Což je vlastně mimořádně zajímavě vlastně řečeno něco, čemu ale někdo konkrétně neporozuměl. Čili pojďme si říct, co jsou ty nový hodnoty, které vlastně třeba vedly k rozpadu téhle tý zajímavé skupiny. No tak u těch umělců je potíž v tom, že v podstatě ta tvorba není úplně odtržená od života. Jo? Takže když třeba řekněme, ty přestaneš věřit druhému umělci to, co tvoří, tak ho víceméně postupně ztratíš i jako člověka a přítele. Jak zpívá tak třeba Jarek Nohavica ve své písničce Přítel? To neznám, od nějaké doby už Nohavicu moc neposlouchám, ale... Z těchto těch důvodů, který jsi naznačil? No prostě, jak máš věřit někomu to, co říká i v běžných životních věcech, když nevěříš tomu, co dělá? No a prostě se ti to nelíbí. A prostě se ti to přestane líbit. No, nejde jen o líbení, to líbení, nelíbení, to má spoustu jako fazet. Prostě tomu nevěříš. A pak nevěříš ani tomu člověku a pak se těžko můžete stýkat. Je to problém. Komu ty si přestal věřit z tvrdohlavých? Jiří David. To se ani neskloňuje už. Tak tam běžela taková prasklina. Jo. A bez něj to nešlo? Že byste ho jenom vyhodili a dál jste šli bez něj. Já jsem ale nebyl ten, kdo měl licenci na skupinu. No a kdo to byl? No, Václav Marhoul. A ten to teda rozpustil radši. My bychom asi nebyli skupina, kdyby nebyla totalita nebo prostě komunismus. Společně takže, přítel. No, řekněme, takže pod tím tlakem jsme založili skupinu a pak se to zcela přirozeně rozpadlo. Ale musím říct, že mám třeba s tím Jiřím Davidem docela dobrý vztahy teďka už, ale jako tehdy to tak bylo. No. Karle, ty se chtěl něco zeptat. Já jsem se chtěl něco zeptat. Já jako vím, že teda tady v tom vašem show vám já trochu skřípu, protože nejdřív jsem tady přišel s temným tématem sochy pro památník bubny, teď zase rozpad skupiny a osobní jakoby ale nějaký vůbec prostě... Ne, my se tady zabýváme hlavně neúspěchy. Asi jako to neplyne všechno v tom pudinkovém stylu vašem, ale to je palivo. To prostě vy si zkrátka musíte vybrat podle toho hosty, třeba Mládek by byl lepší. Já ale myslím, on už taky stárne docela. Neúspěch a skepse a rozpady, to je palivo tohoto pořadu. Mně přijde, že Mládek je čím dál lepší. Teda až ty na ty jeho názory politické. A co to je jeho tvorba? To je super. Jo. On vymyslel tu vůbec novou perspektivu.
to, co je vzadu, je větší a to, co je vepředu, menší. To snad stačí. Hmm. To je perfektní. A fakt jako jediný na světě tohle vymyslel, jo? Ne, předtím to vymysleli v gotice. Ovšem tam to nebylo takhle jako... jakoby důsledně dělaný. Uh-huh. Tam vlastně ty figury, co jsou jako, jako větší a jsou vzadu a jsou větší než ty vepředu, to je proto, že byly jako, řekněme, symbolicky nebo mytologicky nebo postavením významnější. Uh-huh. Jo? Uh-huh. Takže tam to bylo takhle jinak, ale často to vypadá právě jako ty mládkovi. Mě ještě zaujala jedna věc, a sice, že ty jsi málem uhořel ve svém vlastním ateliéru. Ježišmarja. Další často kladem na to. Já měl dobrou otázku, ale to je zahraná jako faul ve fotbale, to už je dávno pryč. Jo? Tak to říkám... Jestli máš ještě další otázku, tak můžeme pokračovat. Hmm. Můžeme pokračovat. Jo. Tak mám, co tam všechno schořelo? Kromě teda tebe. To muselo být. Jestli máš další otázku, tak můžeme pokračovat. Jo, mám, mají Karel, já jsem zahnán do kouta. No, ale to nemyslím, že se tenhle zahraný faul dá odpískat ještě a nařídit přímý volný kop. No, mě jenom zajímalo, abych se vrátil trošičku k tomu rozpadu té skupiny ještě. Karle, zachraň mě. To je taková otázka, to se jako, řekněme, v intelektuálních talk show a různých pořadech, jako tahle otázka ráda pokládá se. Dá-li se oddělit umělec, člověk od jeho díla? No tak jako z dějin umění všeho druhu víme, že naprosto bezcharakterní lidi byli geniální umělci. Jo? Někteří. Někteří. Prostě ten charakter nějak jaksi trochu nesouzní prostě s tím uměleckým projevem. Je to věc zvláštní. Loni měli Trosketo z 20. výročí od vzniku slavných karlovarských znělek. Jak dlouho se to takhle dá hrát, ty skeče, který hrajete s Frantou Skálou a Alešem Najbrtem? To jsem teda taky zvědavý. Mm. Jak dlouho? Jsou tam nějaké limity? Já čekám, že každý další představení normálně mě odvezou. Tam. Nicméně mě by zajímalo, ty scénky mají 20 let a více. Ty scénky, co hrajeme? No, ty skeče. Mají 20 let a více. Byla krásná otázka, není krásná odpověď. No, a mě by zajímalo, jestli po těch 20 letech a více už tam nevzniká něco, co si říkáte, ono to možná trošku vlastně už neodpovídá mému rozpoložení po těch 20 letech a více. Tak, teď si udeřil hlavíček na hřebičku. Já jsem úplně někdo jiný, než byl ten, co by to měl hrát. Mm-hmm. Ale oni to prostě odmítají pochopit, ty mý kolegové. Mm-hmm. A já jim nechci kazit radost, že teda jako to už nějak nejde. Jo. Tak já prostě... To s nima dohráváš. No. No, ale ty to s nima dohráváš už 20 let. Ne, těch posledních 10 let už jsem... někdo jiný. A... Hmm. No jo, no, ale tak jak dlouho tohle ještě sneseš se takhle přetvařovat? No to si říkám vždycky znova a znova, no. Jako to si přesně říkám. Ale je pravda zase, že kdyby jsme se nescházeli v tom divadle, tak já se s něma vůbec neuvidím, protože jak jsem ti říkal, se s nikým nestýkám. Hmm. A s nima se stýkáš jenom na jevišti. No, a to je navíc nonverbální představení, takže si ani nepokecáte. No v šatně, tak to trošku. No dobře, a tak jako přináší to něco víc, než ti to, jako, než ti to bere? Mně to nepřináší nic. Ne. Vůbec nic, jo? Ne. Teda je to pro tebe utrpení, teda vlastně, ty Trosketos? Není. No? Je to pro mě jako... Jako neutrální zážitek? No, neutrální. Neutrální zážitek. Já to prostě odehraju. A není to málo tak nějak? Je. Hmm? Já za to nemůžu. A tak nešlo by to nějak nakopnout, Jardo? Museli bychom vymýšlet nové scénky a dělat jiné věci. A já na to už nemám čas. Moje těžiště toho mýho je jinde. Hmm. Takže já to hraju, abych je nestratil, trpím trochu, ale co mám dělat? A tak je to zase investice do přátelství, není? No, je pravda ale, že těm lidem to z neznámých důvodů přináší potěšení, těm divákům. Mm-hmm. Tak to mám docela jako radost, když to říkáš. No tak jo, tak nakonec tam plusový body jsou. No tak tohle leda, no. Pak jsme se Pavle na konci dobrali nějakého pozitivního momentu. Ne, ale aby to nevypadalo, že pohrdám lidma, to vůbec trošku tak není. Trošku to tak vypadá, no.
Ne, jako, že jsi takovej jako zakyslej. Já jim takovej... nepodám. Já chápu, že má každý ten svůj život a je to třeba vzácná osoba a prostě prožívá nějaké svoje nádherné věci, ale mě to vůbec nezajímá. Já znám, no, tohle je... Já myslím, že bychom ten pořad měli asi uzavřít, aby vlastně... Jako, čím dřív, tím líb. Zase je pravda. Zase musím sám sobě namítnout, ano. Proč se teda dívám na filmy. No. A to mě zase zajímá. No to je kvůli těm lidem ty v té televizi, osudy, ne? Ty osudy těch lidí, no, ale, těch filmy. Ale to jsou jako ale napsaný osudy. To je tvorba. To není jako skutečný život. Možná, že mě to zajímá, když je to stylizovaný. Mm-hmm. V knize, nebo v divadle, nebo ve filmu. Takže tě nezajímá skutečný život. No jenže ten život často úplně překonává ty filmy. Taky pravda. No právě, takže to je vlastně zajímavější já se, než ty já filmy. Se protiřečím. Já totálně, tady no. Vidíte, já diskutuju sám se sebou. A to je proto, že nejsem na lidi zvyklý. A možná je to ten důvod, proč se s těma nestýkáš, že vlastně si podiskutuješ sám se sebou. On je nepotřebuje. Ale on si pokecá sám se sebou. To je pravda. Ale ty neděláš moc jako obrazy, že bys tam nakreslil si nějakou postavu, se kterou si pokecáš. Ilustruju teď, to je další moje činnost, ilustruju knihy. A teďka dělám Golema od Mejrinka. Tak tam je hlavní hrdina rytec kamejí Anastasius Pernat. Mm-hmm. A ten je v jednu chvíli ve vězení a prochází se tam po vězenském dvoře. Jo. A teď oni tam museli být po dvojicích. Jo. To tam je popsané v té knížce. Mm-hmm. Tak já jsem tam nakreslil na 40 těch vězňů. Po dvojicích? No, 20 po dvou. Mm-hmm. Takže máš 40 kamarádů. No tak když ho kreslíš, tak musíš mu udělat v obličej, postavu, jak je prostě, jo. A teď vlastně si říkáš, jaký on, asi to je typ, co to je, kdo to je, jo. Musíš mu vtisknout jako nějaký charakter. Mm-hmm. Takže s ním vlastně vedeš takovou komunikaci. Říká Jaroslav Rona, díky. Jardo, děkujeme za optimistický vhled do tvého života. Rád bych požádal opět Květu, aby doprovodila náš pořad další písní. Za okny New Yorka kamená zeď je vysoká jak babylonská zeď, když ne dnes to místo mě ochutná pobřežní noc, to stejně projde ulicí číslo 85. Lampy jsou světlušky vedou nocí, kde najdou mě náruče, co nevychladnou, ať je poloprázdno v dlani. A kde jsi ty? Poleně klopítáš mezi úsvitem a tmou, večer se rozlijou barvy po stropě, věř mi, že bude se mluvit o nás jednou ten příběh o mně o tobě. Celý svět pozná. Kouřový stíny, postavy se schovávají v stromořadí, a vedeny si mám pro ty zbloudilý světla z ulic, oni nemazlej se s nám, musíš snažit se jak nejlíp, to umíš, že večer se rozlijou barvy po stropě,
věř mi, že bude se mluvit o nás jednou ten příběh o mně a o tobě. Celý svět pozná jednou ten příběh o mně a o tobě. Celý svět pozná. Tak Květa přichází po této druhé písni, kterou zahrála v dnešním kupe ve Vzletu také na toto koženkové křeslo, na toto sofa. Vítej zde, ahoj. Ahoj. My jsme během tvé písně zjistili, že vlastně časově jsme se naprosto vymkli v rámci tohoto pořadu. Co jsi to myslela, ne? Že jo, no. Tak já to potvrzuju. Jardo, bohužel teda si náš pořad naprosto jako vykolejil časově. My jsme si to nepohlídali, tak jenom jestli za to neseš zodpovědnost, jedno. A to jsme ještě nedořekli všechno. Já myslím, že v některých tématech jsme toho řekli i víc, než vůbec jako existuje k tomu tématu. Já jsem ale nechtěl tady slečnu obrat o její čas, to mě teda mrzí. No. A já radši zpívám, než mluvím, takže mě to vlastně vůbec nevadí. No, takhle, já jsem z vašich reakcí obou našich hostů měl pocit, že máte takový dojem, že tento pořad má být nutně jako veselý a vtipný a že do něj vlastně svým naturelem nezapadáte. Ukázalo se, že ono to tak úplně není, ten pořad je spíš smutný, přemýšlivý, dumavý a depresivní. Intelektuální, jako nazval nedávný jeden náš, nebo spíš dávný jeden náš host teď v nedávném setkání. Ano. Ale mimochodem tady ještě byla poznámka o tom, kdo do tohoto pořadu patří a kdo do něj nepatří. Do tohoto pořadu patříme v podstatě jenom my dva. Jo, všichni ostatní jsou tam navíc. To je jako základní premisa. No, takže tím a my se třeba s tím nějak, se trápit. A my no, se tak... s tím nějak snažíme zžívat už několik samozřejmě let a nedaří se nám to. Ale Květo, tak když už jste zde, samozřejmě oba, ne, tak samozřejmě my si té návštěvy vážíme, ale tady je zajímavá jedna věc a sice, že tvé písně, které vlastně zhruba před rokem a týden si kousek odsud v Kafe v lese v Krymské vlastně uváděla na svém prvním CD, tak celá řada těch písní je vlastně věnovaná nějakým postavám z tvého okolí. Tak by mě zajímalo vlastně, jestli i ty si vytváříš, podobně jak to tady naznačil Jarda, vlastně takovej svůj časoprostorový vesmír postav, který jsou pro tebe důležitý a se kterýma se setkáváš ve svých písních. Časoprostorový vesmír, nevím, jestli si vytvářím, ale spíš je pro mě asi moc náročný pořád zpívat o sobě a o svých bolestech, takže... Uh-huh. Který jsou taky, jo? Který jsou nepřeberný, to by bylo na jako 10 alp ročně, takže... Aha. Právě, co ale... tak bolí hlavně teda? Jako v životě? Jo, v poslední době, no. Nevím, v poslední době to je těžký. Teď jsem měla přijímačky, to bylo třeba strašný, ale potom jsem nic nenapsala. Z matematiky. A byly z matematiky. Na uměleckou školu? Na žurnalistiku. No, tak to a na žurnalistiku z matematiky? Byly z matematiky. Takže se spočítat písmenka a znaky. No, dopadlo to jako překvapivě dobře, ale z té matiky jsem měla třetinu bodů, takže tam vlastně jako... Dostala jste se? To ještě nevím. A jak by se dalo vyhodnotit to, že to dopadlo dobře, teda? To je zajímavá otázka a mám zajímavou odpověď. No. Já se vždycky hodí k zajímavé otázce. Tak. No, ale pozor, ne vždycky existuje. Může no, být ano, přesně ano. I velmi nezajímavá odpověď na zajímavou otázku. Tak uvidíme. No. Tak já jsem teďka měla směnu ve skauťáku, kde pracuji, taková kavárna. Mm-hmm. A přišla jsem po směně se bavit s kámošem a dopisovat nějakou recenzi a říkám, prostě jsem se zaposlouchala do nějakého rozhovoru, což se člověk občas stane, když se nemůže soustředit. Od vedlejšího stolu. A holka tam říkala, že dělala právě TSPčka, což jsou testy na tu Masaryčku. Tak jsem jí říkala, a kolik jsem měla bodů? Ona se na mě tak podívala, říkala, že neví, jestli mi to teda chce říct.
Ukázalo se, že neřeknu kolik, ale měla dvakrát méně než já, z čehož vyvozuju, že je dost možný, že se teda dostanu. No pozor. Jako s tímhle opatrně, jo. Ona jako mohla získat dva body. Nebyly to dva. Nebylo to tak strašné právě. Z jakého důvodu se hlásíš vlastně na žurnalistiku, když jsi předtím absolvovala, nebo pravděpodobně to ještě probíhá, studium konzervatoře? Hudební? No, asi se nenaplnilo moje očekávání od toho studia konzervatoře. Uh-huh. Který byl skladby. Jaký? Že mě tam naučí skládat. Takhle. No, a arančovat třeba. No jasně. Takhle. Na druhou stranu samozřejmě ono se může stát taky to, že prostě vlastně tam třeba něco chybí v tobě. Jo, co se nedá už naučit. Řekl pan Hrabě oklikou. Jo. A přesně tak, a přesně z toho důvodu jdu studovat tu žurnalistiku. No protože... a není to předčasný, protože ty slavíš úspěchy na hudebním poli. Ta deska zaznamenala ohlas. Asi jo, no. To si řekl krásně, že to zaznamenalo ohlas. Zaznamenalo to ohlas, je úspěšná. Jo. No, hraješ, jo. Tak vznikají další písně. Já už připravuju další desku, no. No. V tuhle chvíli. No. A ty... Už je hotová teda v podstatě. V podstatě to znamená, že vlastně už je potřeba jenom nahrát. Už je to všechno napsaný, já jsem si to všechno už nahrála a teďka kluk, co mi to produkuje, tak teď mě posílá nějaký jako druhotný dema. Tam je samozřejmě situace taková, že ty můžeš na něj dát, nebo ne, protože ty jsi autorka těch písní, že jo, no. A textů. Tak jak ta spolupráce probíhá? Protože ty nemáš kapelu, takže to nemusíš řešit s kapelou. No, teď zakládám zrovna kapelu, ale jo? Je pravda, že teď s nikým nehraju. Jako. No, a jaký je to, je to jako těžší jako vlastně v té kapele pro tebe, jako pro autorskou osobnost vlastně předkládat něco, co oni posuzují a teďka vlastně... Ale oni to neposuzují většinou. Ne, oni prostě to prostě hrajou. Aha, tak to jsou jenom takový muly, ne? Ale oni nechtějí, jako dost často ty lidi prostě, kteří s tebou chtějí hrát, tak vlastně chtějí prostě hrát ty tvoje věci, které se jim líbí, proto s tebou hrajou v první řadě. A, A nechtějí se autorsky nějak jako do toho no zapojit? Já jsem i chtěla, aby se zapojovali, ale většinou ta iniciativa prostě z jejich strany nepřišla. No, tak. Ještě tady Jarda zmiňoval. Klid. Otázka nebude. Jenom připomínám, že Jarda zmiňoval, že v tom životě bylo 32 let komunismu, který by jako bylo blbý, jo, a tak dál. A teď... No tak blbý. Počkej. Volně cituju. Jako, že když seš myš, jo, narodíš se pod zemí, strávíš tam 32 let, tak tam žiješ normálně a nevíš, že můžeš vylíz ven. Rozumíš? Takže je ti celkem dobře, akorát seš pod zemí. Jo. Rozumím tomu. A nevíš o tom. Jo. Vy jste nevěděli, že existuje nějaký západ. No, říkalo se to, ale jako my jsme tomu nevěřili, my jsme tam nemohli jezdit. Rozumím. No nicméně, tady tenhle ten pocit, který ty si popisoval, způsobil to, že Jarda mohl částečně vlastně mít pocit 32 promarněných let. Ne. To je jako když knížák, jo, velmi netalentovaný rektor akademie, prostě řek, jo, že v období nesvobody nemohli vyrůst jako opravdoví umělci, jo, jedině vlastně v té svobodě, jo, tak to by nemohli být na světě skoro žádní umělci, protože většina zemí má tu svobodu aspoň trošku jaksi omezenou, ne? No rozumím, souhlasím. Jo, já jenom nepřesně cituju. Tak, a teď. Pavle, opatrně formuluj to otázku. Opatrně. Je to samozřejmě, v čemkoliv bude ta otázka nepřesná, tak si ji zpřesně. Jo. A teď tedy se dostáváme k tomu, že i přesto, že ty máš své tvůrčí období v období svobody, kdy vlastně jako, které Jarda velebí, protože vlastně... Pavle, teď už jsme myši nahoře. Ale nespokojený myši. No, protože víme, že dole bylo dobře teplo. Ale teplo, smrádek. Už se dolů nemůžeme vrátit. No, smrádek, to si řekl dobře. No. Nicméně, ty můžeš cestovat po celém světě. Můžeš prostě se rozhodnout pro jakýkoliv gender a tvý přátelé a tak dále. A teďka vlastně je tady přesto smutek vaší generace. A já se ptám, kde se bere? No, to by mě nějaký zajímavé. Je, to je o tom takových podcastů a rozhovorů. No, já je neposlouchám. No, tak prostě ta globálnost a ta možnost, ta nepřebernost těch možností není vždycky úplně jako to nejlepší, že jo. Tak jako že máš prostě... Mně vždycky přišlo, že v komunismu byl nějaký společný nepřítel, proti kterému jakoby se všichni, nebo všichni ne, ale určitá skupina mohla jako vymezila a vlastně
díky tomu mohli prostě se cítit nějak dobře sami ohledně sebe, což dneska není tak snadný, protože těch špatných věcí je tolik a je to tolik vidět a slyšet, že prostě... No tak špatný věci, pojďme si to projít, globální oteplování. Válka. Nejedna. Co dál tam jsou vlastně tyhle ty věci, které takhle vy vnímáte? To je takový smutný tady probírat. No je to smutný pořád. Je to podstatný. Podstatný ale prostě. Podstatný důležitý věci. No tak jo. No tak třeba psychický problémy. Lidí. No. Co jsou? Tak já nevím. Úzkosti třeba. Deprese. Sebevraždy. Lidí, který třeba jsem znala. Jakože myslím si, že asi se o tom hodně mluví. Ne? Jakože... Tak je artikulovaný problém. A je to jako, že to je ta situace opravdu nějak horší, než byla, jo? Si myslíš? No tak teď bych správně měla říct ne. Že jo, na tu no, otázku. Ona není blbá, ale Karle. Řekněte, co si myslíte spíš, než co si myslíte, že má padnout. Já si myslím, že se o tom asi víc mluví a zároveň prostě to, že ty rodiče to neřešili, znamená, že na ty děti to víc dopadne, prostě takhle to funguje, že jo. Hold. Tak co s tím, profackovat rodiče? Nebo si s nima sednou? To už je jedno teďka. Nebo no. Si s nima sednou? Už je pozdě. Ztracený. Už je pozdě, ztracený. No dobře, co z toho tedy vyplývá? Ten svět, teda máš pocit, že se nějakým způsobem vyvíjí v očích vaší generace k lepšímu, nebo to jde opravdu tak do takové marnosti, že už ani děti mít netřeba? Vzniká tady vlastně environmentální smutek. Tak už to vlastně všechno řek. Děti mít netřeba, vzniká tady environmentální. To je otázka. Jestli... A odpověď je asi stejná. Jako... A to je? Je. Je to tak? Je to, jde to k horšímu všechno. Z mýho pohledu třeba. Aha, takže optimismus není. No, všechno jde a do to prdele, ne. Ale jako jo, no. Když už teda máš ten pocit toho smutku vaší generace, je tady něco v poslední době, co ti udělalo radost? Kromě pozvání do tohoto pořadu? Já jsem měla strašnou radost, když jsem se dostala na konzervatoř třeba. Což jsem ale ještě nevěděla, že to brzo přejde. No. Tak pojďme právě. Něco, co udělalo radost a pak se to neskazilo. No měla jsem velkou radost, to je taky blbý, ale měla jsem fakt radost, když jste mi napsali, že mám jít sem. Protože jsem si říkala... Ale jestli se to neskazilo, Pavle, tak to je dobrý, to je dobrý. Pojďme to udržet, pojďme. Neskazilo. Je tam šance? Zatím. Musíme ten pořad okamžitě ukončit. Je to dlouhý. Díky za tuhletu nahrávku. Děkujeme, nejsme sami, kdo to tak cítí. Květa byla druhým hostem našeho dnešního 16. dílu Kupé ve vzletu. Díky moc za tvůj pozitivní přístup, za to, že jsi zachránila dnešní díl. Jarda se tedy taky notně snažil, ale tam se to úplně nedařilo. Tak snad aspoň ta vzpomínka bude krásná. A teď nás čeká závěrečná píseň, zahrají Květa a my vám děkujeme za to, že jste skutečně, teď já bych řekl skoro speciál, vlastně vydrželi až do těchto chvil. Já si dokonce myslím, že budeme muset zrušit příští Pavle, termín. To už bylo v podstatě dubnový. Mě to připomnělo, než se přichystá Květa k kytáru, mě to připomnělo jednu vzpomínku z toho předrevolučního podzemního našeho pobytu. Ano. Když vyšlo ABčko speciál, ano, vzpomínáš si na to? Vzpomínám si. Stáli ze fronty, měli si to zamluvené v místní trafice, tak ano, to přesně, ano. Tak mi připadalo ten dnešní pořad. Bylo to dvakrát, třikrát tlustší, než to běžné ABčko. Výživnější. Plné komiksů a tak dále. Většina diváků vůbec neví, o čem mluvím, no, ale to nevadí. Ale možná i ví, Květa teď v tuto chvíli končí 16. díl Pomlčka speciál. Vždycky jinak, proč se museli na tebe jinak dívat, potichu se smát. Tvý bílý srsti, jakou nikdy nikdo neviděl. Vždycky jinak, proč se museli na tebe jinak dívat, potichu se smát, nikdy nespříma, jak bys rád. Šedou cestou plnou slz,
mezi paneláky k tvojí vile budou tvrdit, že to byl jen omyl, že si přestřelil. Najednou si viděl bíle, najednou to všechno byl jen sen. Trapně snímat jako ve výběhu bílýho tygra. Analogem nezachytíš bolest, bolest, kterou za tebe popsali v tolika knihách. Ale nikdo nevěděl, že tě každý den stříhali do hola znova, každý den sypali z polštářů další sen. Ale ten den jsi neviděl cestu ven z klece, z bílej stropu bytu bez okén. Šedou, šedou cestou plnou, šedou cestou plnou slz. Mezi paneláky k tvojí vile budou tvrdit, že to byl jen omyl, že jsi přestřelil. Najednou si viděl bíle, najednou to všechno byl jen sen. Možná s nad tím sídlákem chtěl lítat, bejt svobodný jak pták, ale ne každý je Neil Young. A ne každý chápe needle and the damage done. A neříkám, že vím jak. Lze se přiblížit k nebi, bejt tam a nejen myslet na Kanán. Bejt tam a nejen myslet na Kanán. Šedou cestou plnou slz, mezi paneláky tvojí vile budou tvrdit, že to byl jen omyl, že jsi přestřelil. Najednou si viděl bíle, najednou to všechno byl zlej sen.